Dobrá, jdeme na to. Číslo 10. Absolutní rychlostní limit. Vesmír není hranicí čekající na dobytí. Je to pečlivě navržená klec. Rychlost považujeme za dočasnou technickou překážku. Navrhujeme štíhlejší proudové motory, efektivnější trysky a jaderné pohony. Působíme s arogantním předpokladem, že lidská vynalézavost nakonec překoná rozlehlost vesmíru. Díváme se na hvězdy a předpokládáme, že za dostatek času a financí se nakonec plavíme mezi nimi stejně, jako jsme plavali přes oceány Země. Vesmír však funguje podle úplně jiných pravidel. Uvaluje přísný, nezlomný matematický limit rychlosti 299 792 km za sekundu. V úplném vaku může jediná foton světla za sekundu oběhnout rovník Země 7,5krát. Za jeden zemský rok pak tento stejný foton urazí 9,46 bilionů kilometrů. Nazýváme to světelným rokem. Považujeme to za jednotku vzdálenosti? Pohodlnou zkratku pro astronomy k mapování vesmíru. Není to jen jednotka vzdálenosti, je to i pouto. Pojďme se podívat na Proximu Centauri. Je to červený trpasličí hvězda a nejbližší hvězdný soused naší sluneční soustavy. Je to náš bezprostřední kosmický soused, vzdálený pouhé 4,24 světelného roku. V galaktických měřítkách se prakticky podílí na naší oběžné dráze. Je tak blízko, že její gravitační okolí často interaguje s naším. A nyní použijte vrchol lidského inženýrství na tento krátký úsek. Parker Solar Probe je v současnosti nejrychlejším fyzickým objektem, jaký naše druh kdy postavil. Na vrcholu své rychlosti, využívajíc gravitačního biče Slunce, cestuje přibližně 700 000 km za hodinu. Nebo asi 430 000 mil za hodinu. To je dostatečně rychlé na to, aby se z New Yorku do Los Angeles dostal přibližně za 20 sekund. Kdybychom postavili obrovskou generaci, naložili na ní lidskou posádku a nějakým způsobem poháněli tento kolosální vesmírný koráb touto přesně danou ohnivou rychlostí, cesta k našemu nejbližšímu sousedovi by stále trvala 70 000 let. 70 000 let. Zastavte se a přemýšlejte o té neskutečné škále tohoto časového období. Zaznamenaná lidská historie. Každé impérium, které kdy povstalo a padlo, každá válka, kterou kdy bojovali, každá technologická revoluce od vynálezu kola v Mezopotámii po štěpení atomů ve 20. století trvala pouhých 5000 let. Na lodi mířící k Proximě Centauri byste museli sledovat celou tuto dobu lidské historie, aby se odehrála 14 po sobě jdoucích cyklů, než vůbec dosáhnete cíle. Generace lidí by se narodili, žili celý svůj život a zemřeli v umělém šumu kovových chodeb. Nikdy by necítili teplo skutečného slunce. Zapomněli by na pojem modré oblohy, větru, přílivu oceánu. Ztratili by vzpomínku na Zemi. Zmenšili by celý náš planetu na mýtický příběh vyprávěný dětem, které nikdy neviděli hlínu. Původní posádka by byla starověcí, zapomenutí předkové lidí, kteří nakonec dorazí. A přesto by ještě ani nezačali škrábat povrch galaxií. Ten 70 000letý časový úsek není dlouhým plavbou, je to jen startovní čára kosmické prázdnoty. Číslo 9. Noční obloha je hřbitov. Vyjděte ven na jasnou, chladnou noc a podívejte se vzhůru. Cítíte okamžitě hluboké spojení s kosmem. Vnímáte obrovský statický strop zářících světel, které na vás dopadají v reálném čase. Myslíte si, že se díváte na vesmír přesně tak, jak existuje právě teď. Ale lidská biologie je snadno oklamána a náš mozek není naprogramován tak, aby pochopil zpoždění vesmíru. Světlo potřebuje čas, aby přešlo vakuu prostoru. Rychlost světla je vysoká, ale prostor je tak nepředstavitelně rozlehlý, že je světlo snižováno na bolestivou pomalost. Když se díváte na Sirius, nejjasnější hvězdu noční oblohy, ostré bílé světlo, které zasáhlo vaši sítnici, opustilo tuto hvězdu před 8,6 lety, nevidíte Sirius tak, jak je právě teď. Vidíte fotografii Siria pořízenou téměř před 10 lety. Když najdete bělušku, ohromně červeného superobra, který záhadně září na rameni souhvězdí Orion, díváte se na světlo, jež cestuje přes mrazivý, prázdný, ozářený vesmír už přes 6 století. Nespouštíte pohled na vesmír. Sledujete zpožděné vysílání. Kvůli tomuto nevyhnutelnému zpoždění již mnoho z velkolepých, nádherných struktur, které nyní osvětlují naše dalekohledy a okouzlují naše astronomy, neexistuje. Hvězdy vyčerpají jaderné palivo.
Če dosáhnou konce svých životních cyklů, ztratí boj se svou gravitací a explodují v obrovských supernovách. Schodí své vnější vrstvy ve násilných výbuších, které předčí zářivost celých galaxií, a jejich jádra se zhroutí do neuvěřitelně hustých neutronových hvězd nebo černých děr. Zemřou. Ale zpráva o jejich násilném konci ještě nedorazila. Světlo jejich násilného konce se stále plazí vesmírem, tisíce nebo dokonce miliony let od našich čoček. Když astronomové studují vzdálené hvězdokupy a majestátní mlhoviny, nesledují živé systémy. Působí jako kosmologičtí archeologové analyzující přízraky. Vesmír, který vidíme, je projekcí minulosti, která už byla úplně vymazána. Není žádný způsob, jak přesně spočítat, kolik z těch zářících světel, která právě hoří na naší noční obloze, je již mrtvých a zanechává nás v modlitbách k hřbitovu zhasnutých hvězd. I číslo 8, bariéra Oortova, Cloud. V pozdním létě 1977 vypustila lidstvo Voyager 1. Bylo to naše největší a nejoptimističtější snažení. Jeho poslání bylo vyfotit vnější plynné obrysy naší sluneční soustavy a pak pokračovat dál na cestě do absolutní tmy, nesoucí zlatou desku zakódovanými zvuky Země. Pozdrav vesmíru cestuje nepřetržitě již 47 let bez jediného odpočinku. Cestuje rychlostí zhruba 61 000 km za hodinu. Překročil terminální šok, přeskočil heliopauzu, oficiálně prorazil do magnetické bubliny vytvořené naším sluncem a vstoupil do mezihvězdného prostoru. Je to nejvzdálenější lidskou vyrobený předmět, jaký kdy opustil naši sluneční soustavu. Teď si vypočítejte jeho skutečný pokrok v porovnání s odstupem jednoho světelného roku. Během téměř půl století neúnavného ohnivého letu, pohybujícího se dostatečně rychle, aby během několika minut přeletěl celou Zemi, Voyager 1 urazil přibližně 22 světelných hodin. Světelných hodin, nikoliv letoroků. Ještě nedosáhl vnitřního okraje oblaku Oort. Oblak Oort je rozsáhlá teoretická kulová vrstva ledového odpadu, komet a zmrzlých pozůstatků planet, která označuje skutečnou konečnou gravitační hranici naší sluneční soustavy. Je to parkoviště našeho slunce. Odhady založené na gravitačním modelování naznačují, že Voyager 1 bude potřebovat dalších 300 let nepřetržitého letu, aby vůbec dosáhl začátku té obrovské ledové oblasti. Bude létat ve tmě po 3 století, jen aby dorazil na hranici. Aby úplně proletěl oblaka Oort a nakonec navždy unikl gravitačnímu kotvu slunce, bude muset cestovat dalších 30 000 let. 30 000 let tichého plavání přes mrazivý minové pole mrtvého ledu. Náš největší úspěch v průzkumu. Ni zlaté dítě lidského vesmírného letu ještě ani neškrábnul povrch naší vlastní příjezdové cesty. Oslavujeme dosažení mezihvězdného prostoru, ale stále jsme pevně uzamčeni v suterénu naší vlastní sluneční soustavy. Číslo 7. Komunikační zeď. Poháněni mrazivým tichem kosmu vysíláme rádiové signály hluboko do temnoty, zoufale doufajíc, že navážeme rozhovor s jinou inteligencí. Směrujeme rozlehlé citlivé satelitní pole, jako jsou ty v Arecibu a obří pole v dálkových exoplanetách. A posloucháme zašepot. Matematický vzor, jakýkoliv signál, který naznačuje, že nejsme úplně sami. Ale rychlost světla zaručuje, že mezihvězdní diplomacie není jen obtížná, je matematicky nemožná. Galaxie Mléčná dráha, naše domovská galaxie, má přibližně 100 000 světelných let na šířku. Rádiové vlny jsou formou elektromagnetického záření. Ty proto striktně dodržují absolutní rychlostní limit světla. Pokud bychom nějakým způsobem zachytili hypervyspělou, mírumilovnou civilizaci na přesném opačném konci Mléčné dráhy a vyslali jednoduchý, vysoce lokalizovaný rádiový výbuch s nápisem Ahoj, jsme tady, tento signál by trval 100 000 let, než dorazil k jejich přijímačům. Pokud by poslouchali, pokud by se jim podařilo zachytit nesmírně slabý signál uprostřed pozadí záření galaxie, pokud by dešifrovali náš primitivní jazyk a okamžitě poslali odpověď na naše přesné souřadnice bez ztráty jediného sekundy, museli bychom čekat dalších 100 000 let, než by odpověď dorazila na Zemi. Celkem 200 000 let na jedno pozdravné spojení. Před 200 000 lety právě začínali používat moderní lidé hrubé kamenné nástroje v savanách Afriky. Ještě jsme nezvládli oheň. Ještě jsme nevytvořili zemědělství. Taj jazyk nebo pojem kola. Byli jsme pronásledováni vrcholovými predátory. Když alien odpověď dorazí na Zemi, civilizace, která vyslala původní pozdrav, bude úplně nepoznatelná.
Vyvinuli jsme se do úplně nového druhu, překonali biologii, nebo, podle Fermiho paradoxy, úplně vyhynuli, zničeni válkou, vyčerpáním zdrojů nebo kosmickou nehodou. I když je galaxie plná milionů živých, inteligentních civilizací, fyzika vynucuje přísnou trvalou karanténu. Všichni křičí do prázdna ve stejnou dobu. Ale kvůli neúprosným rychlostem světla nikdo nikdy neuslyší odpověď včas. Číslo 6. Stěna komunikace. S tváří v tvář drtivé realitě rychlosti světla přirozeně hledají lidské fyziky skulinu. Odmítáme být uvězněni, proto se obracíme na matematiku, aby jsme odemkli zámek. V roce 1994 publikoval teoretický fyzik jménem Miguel Alcubierre článek, který se zdál nabízet spásu. Dokázal, že cestování rychlejší než světlo je zcela matematicky možné podle Einsteinovy teorie obecné relativity. Tahák spočívá v tom, že nepoháníte loď rychleji než světlo skrz vesmír. To je nelegální. Místo toho manipulujete s vesmírem sám. Stlačujete strukturu časoprostoru před lodí a rychleji rozšiřujete za ní. Kosmická loď zůstává uvnitř ochranné bubliny, warp bubliny, zcela nehybná. Nepohybuje se. Vesmír se kolem ní pohybuje, což umožňuje bublině surfovat na vlně zkreslené reality rychleji, než může foton proletět. Matematika funguje naprosto perfektně. Fyzika je zcela správná. Vesmír na papíře to dovoluje. Konečně jsme měli plán pro hvězdy. Pak přišly výpočty energie. Aby se ohnul samotný strukturu časoprostoru kolem skromné velikosti plavidla, je zapotřebí nesmírné množství energie. Ale nejde jen o běžnou energii. Potřebujete zápornou energii. Přesněji řečeno, potřebujete exotickou hmotu. Hmotu s zápornou hmotností, ekvivalentní celkové hmotnosti planety Jupiter. Záporná hmota je teoretický pojem. Nikdy nebyla pozorována v přírodě. Naprosto odporuje standardnímu modelu fyziky. Pravděpodobně v našem vesmíru vůbec neexistuje. A i kdyby existovala, získat z ní kouli velikosti Jupitera, stabilizovat ji a začlenit ji do pohonného systému vesmírné lodi je funkčně a absolutně nemožné pro jakýkoliv biologický druh. Vesmír je nesmírně krutý. Čeká na nás s klíči od galaxie přímo před očima. Poskytne nám přesný a dokonalý matematický plán úniku a pak kategoricky odmítne dodat stavební materiály potřebné k jeho skutečné konstrukci. Je to vypočítané posměšné slepé rameno. Číslo 4. Problém nekonečné hmotnosti. Zapomeňte na warp pohony, exotickou hmotu a manipulaci s časoprostorem. Co kdybychom se spolehli jen na brutovní sílu? Co kdybychom postavili nejvýkonnější konvenční motor, jaký byl kdy navržen, využívající anihilaci antihmoty, jadernou fúzi nebo dokonce disk akrece černých děr a prostě ho připevnili k silně chráněné lodi, která by se neustále zrychlovala, dokud nedosáhne 99% rychlosti světla? Einsteinova teorie speciální relativity zavádí ničivou mechanickou sankci za extrémní rychlost. Je to kosmický rychlostní bump, navržený k tomu, aby vaši loď zničil. Čím rychleji se pohybujete skrze vesmír, tím větší je vaše kinetická energie. A protože energie a hmota jsou zaměnitelné, E rovná se mc na druhou. Skutečná hmota objektu se zvyšuje ve vztahu k pozorovateli v klidu. Při běžných terestrických rychlostech, jízda autem, létání stíhačkou, či dokonce vypuštění rakety na Mars, je toto zvýšení hmotnosti tak mikroskopické, že je zcela přehlédnuto. Ale relativita není lineární. Pokud byste poháněli vesmírnou loď na 90% rychlosti světla, její hmota se více než zdvojnásobí. Stává se těžkopádnou, pomalou. Pokud zatlačíte motory na maximum, na 99% rychlosti světla, loď najednou bude 7krát těžší než při startu. Motory musí spalovat exponenciálně více paliva, aby udrželi stejnou míru zrychlení. Při 99,9% se hmotnost násobí 22krát. Čím blíže jste absolutnímu limitu, tím je loď těžší. Čím těžší loď je, tím více energie je potřeba k její akceleraci, i když jen o mikroskopickou část milimetru za sekundu. Je to noční můra. Pokud by se fyzický předmět s hmotností pokusil skutečně dosáhnout přesně 100% rychlosti světla, jeho hmota by se stala nekonečnou.
K pohybu nekonečné hmoty je potřeba nekonečné množství energie. Potřebovali byste víc energie, než kolik existuje ve všech hvězdách, každém kvazaru a každé černé díře v celém vesmíru dohromady, jen abyste posunuli jeden jediný šroub vašeho stroje přes hranici. Není to žádná technická chyba, kterou bychom mohli vyřešit lepším palivem. Je to děsivá zeď čisté matematiky. Vesmír aktivně nakládá s vaším plavidlem smrtelně těžký nekonečný tlak, aby vám zaručil, že nikdy žádný limit nepřekročíte. Číslo 3. Past časové dilatace. Předpokládejme pro argument, že nějakým způsobem vyřešíme problém s nekonečnou energií. Předpokládejme, že přijmeme hmotnostní penalizaci, postavíme nezničitelnou loď blízko rychlosti světla a vyšleme odvážnou posádku směrem ke Kepleru 186f, vzrušující exoplanetě velikosti Země, vzdálené 500 světelných let ve souhvězdí Cygnus. Relativita vyžaduje daň za podvádění rozlehlosti vesmíru. Čas není statické pozadí, které se neustále odpočítává pro všechny. Čas je hluboce spojen s prostorem a je zcela relativní. Čím rychleji se pohybujete skrze vesmír, tím pomaleji se pohybujete časem ve vztahu k stojícímu pozorovateli. Toto se nazývá časová dilatace a je to největší psychologická hrůza mezihvězdného cestování. Pro posádku, která se pohybuje na 99,999% rychlosti světla, se cesta k Kepleru 186f zdá neuvěřitelně krátká. Časová dilatace radikálně zkracuje jejich biologickou zkušenost z této cesty. Stárnou jen několik měsíců během tranzitu. Čtou si několik knih. Provádějí rutinní údržbu reaktoru lodi. Sledují filmy, spí a probouzejí se. Dorazí na nový svět mladí, zdraví a připraveni kolonizovat. Ale zatímco zažili jen několik měsíců subjektivního času, venku za zesílenými okny vesmír tiká dál svým normálním tempem. Na Zemi uběhlo 500 let. Když loď nakonec zpomalí a vypálí retrorakety do atmosféry Kepleru 186f, posádka je okamžitě, nevratně osiřelá. Všichni, koho kdy znali, milovali nebo nenáviděli, jsou mrtví. Jejich rodiče, jejich děti, jejich přátelé jsou dávno zapomenutý prach. Vládní instituce financující jejich více než trilionovou misi pravděpodobně skolabovaly do stránek dávné historie. Lidská kultura se rozvinula do něčeho zcela cizího, mluvícího jazyky, které posádka nerozumí. Nebo horší, lidstvo se úplně vymazalo, nechávajíc Zemi jako radiační popel. Posádka dorazí naprosto neporušená. Jejich těla jsou zachována díky rychlosti, ale jsou zcela odtržená od své historie. Mezihvězdné cestování není jen o pohybu vesmírem. Vyžaduje obětovat svou realitu. Můžete překonat vzdálenost, ale vesmír vás nutí nechat za sebou celou svou časovou osu. Stáváte se duchem minulosti, který straší budoucnost. Druhé, rozšiřující se zdi, kterou nikdy nemůžeme prolomit. Vzdálenosti jsou obrovské. Rychlostní limit je absolutní. Čas je zbraní používanou proti nám. Ale vesmír má poslední aktivní mechanismus, který zajišťuje naši úplnou izolaci. Není to jen o držení nás na místě. Aktivně nám podkopává podlahu. V 20. letech 20. století astronom Edwin Hubble objevil fakt, který rozmetal naše pochopení reality. Pozorováním červeného posuvu vzdálených galaxií si uvědomil, že vesmír není statický. Rozšiřuje se. Samotná struktura prostoru se natahuje ve všech směrech současně. O desetiletí později astronomové zjistili, že toto rozšiřování není jen konstantní. Zrychluje se, poháněno tajemnou, nedetekovatelnou silou, kterou nazýváme tmavou energií. Čím dál je galaxie od nás, tím více prostoru je mezi námi. Protože se veškerý tento prostor zároveň natahuje, vzdálené galaxie se zdají od nás vzdálit se stále rychleji a rychleji. Přibližně 14,5 miliard světelných let od Země je souhrnné a exponenciální natahování prostoru tak extrémní, že galaxie umístěné tam se od nás vzdalují rychleji než rychlost světla. Nepohybují se fyzicky rychleji než světlo. To porušuje Einsteinovy zákony. Prostor mezi námi a nimi roste příliš rychle na to, aby ho světlo kdy překonalo. To vytváří to, co kosmologové nazývají kosmickým horizontem událostí. Je to tvrdá fyzická hranice, chladná a nepřekročitelná. Žádný pohon, žádný warp pohon, žádný laser ani radioaktivní signál nikdy nemůže překročit tuto mezeru. Každá galaxie za touto hranicí je v zásadě vymazána z naší budoucnosti. Vidíme je nyní, protože světlo, které vyzařovali před miliardami let, nás právě dosahuje. Ale světlo, které vysílají dnes, nikdy nedorazí.
A protože se rozšiřování vesmíru neustále zrychluje, tento horizont se neustále přibližuje. Utahuje smyčku. Každou sekundu překročí více a více vesmíru tento práh. Stovky miliard galaxií plných nesčetných hvězd, planet a potenciálních civilizací již sklouzly přes okraj do nedosažitelné tmy. Jsou navždy pryč. Teritorium, které máme k dispozici, část vesmíru, se kterou teoreticky můžeme komunikovat, se aktivně a agresivně zmenšuje. Zůstáváme uvězněni na ostrově a příliv je trvale tlačí dovnitř. Číslo 1. Žijeme uvnitř bubliny, ze které se nikdy nedostaneme. Ale astronomové pečlivě měří a mapují pozorovatelný vesmír. Je to ohromující kolosální koule, jejíž střed je přesně na Zemi, s poloměrem přibližně 46,5 miliardy světelných let ve všech směrech. Obsahuje úplně všechno, co momentálně vidíme nebo měříme. Každou kvazar, každou supermasivní černou díru, každý galaxový shluk a každou slabou stopu kosmického mikrovlnného pozadí, které zbylo po začátku času. Tato koule představuje absolutní maximální vzdálenost, kterou světlo mělo čas urazit, aby dosáhlo našich dalekohledů od velkého třesku před 13,8 miliardami let. Zdá se nekonečný. Zdá se být vším. Ale teorie kosmické inflace předpovídá mnohem temnější realitu. V první nepochopitelné setině sekundy po násilném zrození vesmíru se prostor exponenciálně rozšířil, pohybujíc se mnohem rychleji než světlo. Díky této titánské počáteční explozi inflace matematické výpočty naznačují, že skutečný fyzický vesmír je ohromně větší než ta část, kterou vidíme. Hlavní modely naznačují, že pravý vesmír je alespoň 10 na 23 krát větší než naše pozorovatelná koule. Přepočítejte si to ve své hlavě. To, co vidíme, ty miliardy galaxií, díky nimž se cítíme tak neuvěřitelně malí, je doslova nic. Je to mikroskopická částečka prachu plovoucí v oceánu, který nedokážeme vnímat. Převládající tíživá většina reality existuje zcela mimo náš zorný úhel. Biliony a biliony dalších galaxií, nedozírné kosmické struktury táhnoucí se přes nekonečnou tmu a zcela odlišné fyzikální jevy jsou tam venku právě teď. Ale kvůli konečné, nezlomné rychlosti světla a neúnavnému zrychlujícímu se rozšiřování prostoru poháněnému tmavou energií žádný signál z těchto oblastí nikdy nedorazí k našim dalekohledům. Světlo nikdy nedorazí. I žádná lidská loď, ať už jakkoliv pokročilá, nikdy nepřekročí hranici, aby viděla, co je tam venku. Fyzika uzamkla těžké železné dveře naší reality a hodila klíč do prázdna. Nejsme jen uvězněni na bledě modrém puntíku. Nejsem jen uvězněni v sluneční soustavě. Jsme trvale a nevyhnutelně uzavřeni v omezené informační bublině, zcela slepí vůči skutečné velikosti kosmu. Vesmír je nekonečný, je ohromný, majestátní a děsivý a podle základních zákonů přírody nám prostě není dovoleno ho vidět.